Dobrý večer. Tady Sova. Cože? Aha. Tak jo, vážení a milí diváci, já vás vítám u dalšího, tentokrát jubilejního dílu České sody. Pane Čtvrtníček, můžu? Prosím? Já jenom jestli jste v pohodě. No jsem v pohodě, vždycky jsem byl. Ale my si už nejste trošku odkecaný. A nejsem odkecaný, já si nejdřív musím odkecat tady tu pozvánku, jo. Aha, no tak to držím palce teda. No tak vy hlavně držte hubu. Já už jsem jak hrob. A tak jo, pojďme na to. Tak tohle je naprostá klasika. Já si taky myslím. Tady se vám něco přijde. Máme zavřeno. Pane Čtvrtníček, prosím? co ten pan Gondolán? Co? Jak on No dopadl? blbě, no. Hele. Právě jsme dostali zprávu, že byl odvolán Gondolán. Chudák. No to by se za Husáka nestalo. No to určitě ne. Ty vole, tady je smrad jako v Hongkongu. Tohle jsem úplně zapomněl už. Teď jste úplně spolknul konec té sloky, tak pojďme ještě jednou od A. Pane Čtvrtníček, vy jste prostě klasik. Ano jo, prosím. Jak jsem se těšil na tu medaili. No tak se těšíme, ne? Já jenom jestli ten pan vymrdal gól, opravdu. Právě jsme dostali zprávu, že vymrdal gól. No. A dejte, nevíte, jak je teď v tom Oslu? Oslu? No to já nevím, o počasí, na to my máme lidi, pane. Já vám přeji slunce v duši. Když to je slabý. Já snad do toho Radotína vyrazím taky toho 6. Co to už je teď? No tak se sejdeme asi v tom biotopu Radotín. Oni tam mají letní kino. Zapište si to za uši. Já už to tam mám zapsaný dávno. Stop! Nyní už máte dostatek informací, abyste Ježišmarja. mohli vydedukovat, jak to vlastně bylo doopravdy. Ježiš, to je slabý, no. Tak je to 30 let, no. Tak ať je Čtvrtníček. No, nech toho.